Takže čaute. Čaute, som Dominik Popovič a idem natáčať CS 6 server prvý a teraz chips si mám dal taký veľký. Mám jedna, to je prehnal. Chlapí to zvládli. No, chlapí to zvládli. Teraz si im to ukážem. Dávno som tu nehral na tejto mapke mody. Hyperželva, no jasné. Toto tu nám chýbalo, ale naozaj. S tým sa Jej, přijde. Rýchli sú. Na inej mapke to zvládli, ale ale teraz to dáme, vidím. Má 2 healthy. To čo bolo? Ona má jaké cheaty? S 2 healthami prežila. To je cheat. Tak jsme se tu zase sešli. Takže som sa tu nesešel. A teď ne. Vyšel se past. Ty, to jsou cheaty. Takový nemá nikto, ani ich site. No jasné, když je poknutý Chlapí to zvládli. player. Vidno, že se mnou mení jméno. Chlapí to zvládli. Mení se posol smrti. Za chvíľu to budu končit. To zvládli. Tak ne, ale budu natáčet A nový. když ne, tak byl Slovensk. Jsem si zvykl na český. To tady byl tady potom. No, tak. Hyperželva. Šte jedno kola. To. Chlapí to zvládli. Chlapí to Touto mapu nemám rád, dávno jsem ji nehrál ani nic vedomý. Teroristi Tak. hráli. Ještě jedno kolo. Jdeme na to, ne? Party to zvládli. Ještě jedno si dáme, když se mi to tak páčilo. Chlapí to zvládli. No, tak tohle to. Jo, no jasný, hyperželová. A ještě s jinou headku, no, na 200 km. Chipsoš. No, tak. To je konec. To je konec, no. Ještě jedno kolo. Mám VH, nemám VH. Neviem hračiť, ja neviem hračiť. Chlapí to zvládli. Tak, čaute, ani si ich neviem dať, pravda. Čaute. Tak jsme se tu